Tak hlavní myšlenka celého tohoto projektu odpovídá tomu, co nadační fond Impuls už 1500 usiluje, a to je podporovat projekty v oblasti osvěty, výzkumu a terapie roztroušené sklerózy. Já ti teda přehrám Honíka symbolického, a on pořád utíká, protože ono se tady tohle hodně používá teď poslední dobou, že s tím dělají dosti, že už přijde. Na Marzu si zasvičíme, trička pěkně protočíme, DNSu zatadíme, Esku tak porazíme. Takový byl posun. Náš talisman, stráž, přijde a stráž, pak můžeš spát, tebe blínku spát. Takže ve dvojici, kam jste byli, stanovi, ještě jeden bude tam, bude tam vede. Jo, já se snažím jít, změnit a druhá strana je pole a půjde si to hlídá proti sobě, jo. Malinga jede, jako když řežete tam ramenec a všechny skoro jsou stejný. Další kolo se vyměníte. Ano? Roztroušená skleróza je vážný onemocnění a já bych ho shrnul do třech bodů. Ta nemoc je za prvé, když vám přijde, jak už nikdy vás neopustí, není to zlomená noha nebo chřipka. Druhá věc je nevypočitatelná. Ty pacienti se můžou kdykoliv zhoršit a nikdy nevíte, co se stane. A třetí nejzákladnější věc, že postihuje vlastně ty základní lidské potřeby. Hybnost, citlivost, zrak, svěrače, takže se dotýká opravdu těch nejzákladnějších jako tělesných a lidských potřeb a vlastností. Ta akce udělat dobrou věc sama o sobě už je strašně důležitý, si myslím. A tahle akce, jak jsem řekla, já si těch lidí nesmírně vážím a strašně je obdivuju. A vlastně oni mě motivují. Rotace. Nádech a výdech. Zabírá vám všichni bříško, ramena jsou do... Při cvičení se nepozná, kdo roztroušenou sklerózu má a kdo přišel akci jenom podpořit. Tahle je především o tom, aby se lidem ukázalo něco, co není na první pohled vidět. To znamená, že je někde nějaký problém a že je potřeba pomoci, a proto jsem tu. Největší radost mi dělá to, že se to rozšiřuje a že čím dál tím víc lidí se do toho zapojuje. A protože jsme to vymysleli jako pacienti, tak hlavně, že čím dál tím víc pacientů se do toho zapojuje a nejenom tady v Praze, v Průhonicích, ale i po celé republice a letos dokonce i v zahraničí. A mně se líbí hlavně ten sportovní, protože tím, že já jsem sportovec, a musel jsem se vrátit tím, že jsem si to zpátky vydřel a cvičením a opakovaným cvičením a stálým cvičením dokola. Takže já tuhle akci velice rád podporuju, protože sám jsem si dokázal to, že to je ta správná cesta, jak se vrátit zpátky do života. Skoro první hodina maratonu je pryč. Jak se cítíte po tomhle čase? V pohodě. Trénink nejen těla, ale i mozku je nedílnou součástí Mars maratonu. Kognitivní trénink je trénink mozku, to znamená v rámci jakéhokoliv onemocnění není trénování jenom fyzické, ale i trénování mozku. Ty kognitivní funkce jako základní funkce mozku jsou především paměť, prostorová orientace, řečové funkce, logické myšlení. A i toto lze trénovat, tak jak lze trénovat svaly, lze trénovat i mozek. Taky zdravíme. Tak jak se máte letos? Jak se máte letos? Já jsem tady dneska proto, protože každá žena má nárok na to cítit se krásně a být krásná. Samozřejmě tohle je krásná věc, když se zapojí více lidí, i ty, kteří měli to štěstí, že tohle hnusná nemoc nepostihla a že se spojí s těmi, co tím trpí. Takže mně se tohle líbí, že tady každoročně se setkají přátelé a je to docela zvláštní, ty, co tady k tomu přičuchnou, tak se vrací. Tak doufám, že nás bude víc a víc. Myslím si, že smysl je hlavně v tom, že se tady potkají ty nemocní lidi i ty zdraví lidi. Nemyslím si, že je úplný smysl v tom, že se tady nějaký peníze seženou na tu nadaci, to asi je taky dobrý, ale myslím si, že hlavně ty lidi se dozvědí, že takováhle nemoc vůbec existuje, co ty lidi prožívají, co musí dělat, a to si myslím, že je důležité.
Ze všech míst, kde se maraton koná, se můžete podívat na internetový přenos. Přestože to byl jakoby jejich nultý ročník, tak tam se jich dalo dohromady 60. Mars Maraton skončí v Průhonické Sokolovně každou vteřinou, ale vy můžete podpořit boj s roztroušenou sklerózou i dál. Pošlete dárcovskou DMS. Cílem sportovního maratonu Mars je motivovat pacienty k pravidelnému pohybu a ukázat, že cvičení při léčbě roztroušené sklerózy skutečně pomáhá. Letošní čtvrtý ročník maratonu pacientů s roztroušenou sklerózou dopadl výborně, bylo to nádherná, skvělá akce, sluníčko nám svítilo, v Praze cvičilo 320 lidí, dohromady nás celkem cvičilo 860, včetně teda Slovenska a Švýcarska. Slovensko letos ohromně překvapilo, protože přestože to byl jejich nultý ročník, zkušební, tak se jich tam dalo dohromady 60 lidí. All right.